Ahoj, Tomáš z Bystrý. Já bych vám dneska chtěl ukázat, jak si v cloudu zařídit možnost posouvat, transformovat data. Tak tady na tom diagramu můžete vidět, jak by mohlo vypadat to naše BizFlow, jak tomu říkáme, v praxi třeba v Google Cloud Platform, ale máme zkušenosti s implementací vlastně podobného templateu jak v AWS, tak v Azure. A víceméně ty obrázky by vypadaly stejně, akorát by se ty věci třeba jmenovaly trochu jinak. Takže vlastně tady můžeme vidět podobně, jak říkala Eva, v tom toku dat, tak můžeme vidět data source, což je nějaký primární zdroj, který my chceme získat. Pak je nějaký extraktor, což je dokkerizovaná komponenta, která se připojí do toho primárního systému a vlastně uloží ty data z toho primárního systému k nám do toho cloudu. Na ukládání dat ve formátu v CSV používáme Cloud Storage a z ní to vlastně potom loadujeme do BigQuery, což může být vlastně v AWS třeba Redshift, jsme schopni dělat to na Snowflakeu. Co je vlastně tady důležitý, je ten worker, což je v případě GCP Compute Engine, je to zkrátka nějaký virtuální stroj, na kterým se spouští ty dockerizovatelné komponenty. Worker jsou takový svaly toho celého ekosystému, který tam stavíme. Mozkem toho všeho je Airflow, který zase běží na nějaký virtuální mašině a my vlastně využíváme Apache Airflow, což je open source projekt. Scheduler je komponenta Airflow, která umožňuje plánování workflow, kdy vlastně ta naše workflow je, jak dostat ty data z toho primárního systému do BigQuery a tam je zpracovat tak, aby se potom dali použít nějakým tím konkrétním konzumentem. Můžete vidět, že tady nad tím vším stojí ještě Git. Konkrétně my používáme GitLab, ale samozřejmě těch providerů je spousta. GitHub je asi nejpopulárnější. A vlastně v tom Gitu my máme uložený soubory projektů, což jsou zase soubory, které definují, jak mají potom vypadat ty workflow, který spouští ten Airflow Scheduler. Takže tady už můžeme vidět, jak vypadá konkrétně projekt v Airflow a jak vypadá vlastně v Gitu. Jednotlivé extraktory se objevují jako spustitelný workflow v prostředí Airflow a stejně tak i jednotlivé další komponenty. Důvod, proč jsme se vlastně rozhodli to stavět tímto způsobem, je, že jsme měli nějaké požadavky. Nechtěli jsme, aby každý datový analytik musel nutně rozumět tomu, co se v tom cloudu děje na pozadí, takže jsme si řekli, prostě se naučíš vyplnit JSON a když ho vyplníš, tak budeš vědět, že v Airflow se ti objeví tohle. Klikneš, spustíš to. Je to vlastně dost zjednodušená práce v tom cloudu. No a to je všechno. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, zeptejte se nás.